A jako úplně poslední píseň tohoto večera si dáme Merry Christmas, Pauline! Timon na kytaru, Vláďa na basu, Jirka na bubny. Co se to stalo? Máme tam merch, tašky, plakáty a tak. A moc rádi se s váma se všema uvidíme tady dneska večer v Rock Café, kdekoliv na baru, pod barem a tak. Děkujeme moc, Holden Caulfield, zdraví Rock Café!